Městská rada na svém zasedání 29. ledna odsouhlasila pronájem dvou nebytových prostor obchodu v přízemí nově vybudovaného obytného domu na sídlišti Cukrovar, poblíž penzionu. Jeden z obchodů byl pronajat za účelem zřízení prodejny elektrického ručního nářadí, ve druhém bude zřízena prodejna použitého šatstva a sběrna šatstva pro chemické čištění. Dále městská rada odsouhlasila poskytnutí finančního příspěvku Konfederaci politických vězňů, schválila prominutí poplatku ze vstupného a tomboli plesů skautů a maturitního plesu střední integrované školy Mělní, souhlasila s příspěvkem ve výši 70 000 korun na zachování autobusového spoje z Mělníka do Kralup v 18 hodin. Uložila městskému úřadu, aby zajistil projekt na úpravy venkovních prostor v Lobečku, vymezených ulicemi Gagarinová, Legií, Ujeslí a Revoluční.